My si dnes procvičíme přídavná jména. Bude to opakování, takže věřím, že si na něco vzpomenete. Přídavná jména. Říká vám to něco? Vzpomenete si, co to znamená? Přídavná jména. Něco přidávají, už to máme v tom názvu. Oni přidávají informaci k podstatným jménům. Říkají, jaké jsou věci, zvířata, osoby. Ptáme se na ně otázkami, jaký, který, čí. Označují například vlastnosti těch osob, zvířat, věcí a jevů. Pojďme se na to blíže podívat. Máme tady trpaslíka. My se můžeme zeptat, jaký je trpaslík? Co myslíte? Napadne vás nějaké přídavné jméno ke slovu trpaslík, k podstatnému jménu trpaslík? Tak já tady dám nějaké možnosti, jaký by ten trpaslík mohl být. Malý, roztomilý, podivný, kouzelný, bojácný, tajemný. Jistě by vás napadly i další slova. Jdeme se podívat. Máme tady takového pavouka. Zase se zeptám, jaký by ten pavouk mohl být? Chlupatý, strašidelný, velký, jedovatý. V každém vyvolává nějaké jiné pocity. Jaký by mohl být? A jdeme dál. Máme zde žirafu. A zeptáme se, jaká je žirafa? A říkáme přídavná jména. Jaká? Co vás napadne? Jaká by mohla být? Třeba vysoká, silná, bíložravá. A další slova, další přídavná jména by vás jistě napadla. Lev. Jaký by mohl být lev? Jaký? Co vás napadne? Divoký, silný, krásný, odvážný, vzácný. Je spoustu možností, jaká přídavná jména můžeme použít. Máme tady kuře, kuřátko. Jaké by mohlo být kuřátko? Jaké? Jaké je to kuřátko podle vás? Nebo podle toho obrázku? Malé, rozkošné, hebké, bojácné. Máme tady další. Křeslo. Jaké je to křeslo? Modré, hezké, drahé, pohodlné a jistě spoustu dalších přídavných jmen. Pak tady máme knihu. A teď se ale budeme ptát, ne jaká je ta kniha. To bychom mohli říct třeba stará, nebo zajímavá, napínavá, dobrodružná. Ale my se ptáme, čí je ta kniha. Protože i slova, která odpovídají na otázku, čí, jsou přídavná jména. Pokud se to vztahuje tady nějaké věci k nějakému podstatnému jménu. Čí je ta kniha? Co vás napadne? Čí? A já už sem dávám. Čí? Třeba maminčina, babiččina, Janina. A máme tady ještě jedno. Je to tuška. Mohli bychom se zeptat, jaká? Třeba žlutá, ořezaná. A já se ale ptám, čí je ta tuška? Co vás napadne? Čí? Mohla by být Petrova, Lenčina, dědova. Tak snad vám tohle video pomohlo. Mějte se hezky. Ahoj!